Zdravím trader. Dneska je pátek 15. března 2019. Máme tady hodinu do uzavření americké seance. Já se tady teď dívám na Spider, protože jsme zadávali ve včerejším live roomu včera večer obchod na Spider, kde spekuluju aktuálně na to, že ta cena půjde do strany. Tak jak jsem o tom mluvil tento týden vlastně v těch videích zmiňoval jsem, že je tady vlastně měsíční expirace obcí, abyste si dávali pozor na to, protože většinou ta cena uh, konsoliduje vlastně mezi těma velkýma open interestama. Ne vždycky to tak úplně platí, jak už to znáte v tradingu není nic stoprocentního, takže viděli jsme tady ten, tento týden poměrně dost velký pohyby, pak tady přišel gap, šlo to do strany další gap, skočilo to a včera vlastně v live roomu jsme zadávali Iron Butterfly je to. Mám vypsané strajky na půdstraně, straně, na 281 strajku. A potom máme vlastně koupený ochranný obce, já vám to za chvíli ukážu v platformě 282,5 a 279,5. Čili ty ochranný obce jsme koupili na, na té jedné standardní odchylce, na tom očekávaném pohybu, který to ukazovalo vlastně do dneška. Takže tím cílem, tím ideálním scénářem pro tento typ obchodů, pokud spekulujete na, na nesměrový obchody, tak je to samozřejmě, aby se ta cena nehýbala. Jde jenom o čas, jde jenom vysát to prémium, vlastně ten čas. A to, to ideální by bylo tady, kdyby ta cena ještě přišla malinko sem zpátky, zastavila se tady na 281 a takhle tady šla až do té, do té vlastně expirace. Tak to je úplně ideální scénář. Vidíte, že ta cena, přestože to otevřelo malým gapem zpátky, tak se to pořád pohybovalo, šlo to skrz 281 na 282. Teď to jde zase zpátky, na těch nižších grafech to vypadá, že by tady jsme mohli vidět ještě průraz zpátky právě na tu 281, takže to, co je důležité u tohoto obchodu, úplně to nezavírat přesto, že ten obchod jsem zadával včera, tam zbýval vlastně jeden den do expirace, dneska je tam nuladní, takže opravdu zbývá jedna hodina, ani ne v tuhle chvíli. A je potřeba to tady vysedět. Jo, v tom vidíte, že ten zisk tam najednou začíná běžet. Jo. Přestože ta cena šla tady skrz, tak tady bylo, já nevím, kolika procentní zhodnocení teď tam přesně bylo, jo? ale bylo tam něco kolem 100 dolarů, v tuhle tu chvíli je tam 232, uh, takže dvojnásobek, protože uběhl, uběhl ten čas. Teď, kdyby to tady breaklo ještě uh, tuhle tu vlajku, kterou to tady tvoří, nebo trouhelník, tak uh, by to bylo dobrý, kdyby ta cena přišla na přesně tu 280 281. Tam bych to chtěl vypnout a když vám ukážu jenom tu pozici, jak to tady vypadá v platformě, tak je to vlastně toto. Spider. Tady máme 281 vypsaná 4 půd obce, 281 na kolce. Taky vidíte, že tady ta obce je Indomany. Samozřejmě hrozí tady to přiřazení u těchto obchodů, protože tě jedna ta obce většinou bývá Indomany. Vidíte, že tato už je taky v plusu. Takže to, jak to funguje, je to, že tady chceme vysát to prémium z těchto vypsaných obcí. Tyhle ty jsou tady jenom, jenom jako ochranný. takže vidíte, že tato je minus 97,6%, tato je minus 88,9%, tato je téměř 100% v plusu, tady ta je 4,2%. Čili kdyby se to vrátilo na tu 281, tak tam uh, by jsme vysáli vlastně prémium tady 460 dolarů, 192 a pak by tady naskočil minus 36 a minus 164. Takže v tom Celej, uh, celá ta podstata vlastně tohoto obchodu. Takže v tuhle tu chvíli já tady asi nebudu čekat dál, uh, ten obchod zavřu, celkem je tam zhodnocení 50,4%, pokud jste v live roomu nebo jste si uh, přehráli to, to, video ze záznamu z toho live roomu, tak uh, tam jste viděli, že přesně jsem tam cílil na 50% zhodnocení z toho maximálního zisku. Jo, takže to tady máme, je tam nějakých 228 dolarů celkem na obchodě, který uh, jsem ani moc nemusel řešit. Zadali jsme ho tam včera, cena se nehýbala, šlo to podle plánu, vystupujeme ven. Jo, dneska docela hezky i funguje VISA. Celkově technologické akcie mají dneska obrovský zestup: QVčka, Nsd plus procento, Apple plus procento 81, Amazon plus procento 51. Uh, přidali jsme tady obchod na Boeingu, kde jsme udělali výpis put kreditního spredu. Uh, ten je 10%. 10% plus už. Starbucks, nějaký malý mínus dneska, ale tohle jsou všechno dlouhodobí pozice a stále tady vysí ještě ten call debitní spread na Google, který taky držím. A tady to všechno to jsou pozice vlastně dlouhodobý dle, dle Investmaster. Takže příští týden budeme mít extra webinář ve středu, kdo jste v Investmaster trainingovém programu právě pro ty dlouhodobé strategie. A ještě, nezapomeňte, prosím vás, uh, prosím vás, tuto neděli 17. 17.3. tuto neděli od 20.00 budu pořádat extra webinář uh, na téma psychologie. Psychologie training, tradingu, ne tréninku, ale tradingu. A jestli jste na začátku obchodujete s obcema akciema nebo forex, na Forexu s komoditama, je to úplně jedno. Uh, Tohle to jsou Univerzální taktiky a strategie, který vám tam předám, a jsem si jistý, že vám to může pomoci. Takže pokud jste se tam ještě neregistrovali, tak se tam přihlašte, bude to zdarma a ten odkaz najdete dole pod tímto videem. Stačí tam kliknout, přihlásit se, začíná to v neděli, přesně v 8 hodin. Pokud to nezvládnete tam být v neděli, pravděpodobně z toho bude záznam, nemůžu to garantovat, ale přijdete tam o tu možnost mi pokládat otázky, protože ke konci toho webináře tam budu odpovídat právě i na vaše dotazy. Takže vidíme se v neděli, mějte se, užijte si víkend, případně další týden v live roomu.